Husa jedna. Hurikán? O můj bože, Peter je na moři. Neboj, Lois, Peter se ze všech problémů vykroutí. Je jako Kobe Bryant. Chceme pravdu, Kobe, znásilnil jsi ji? O čem jsme to mluvili? Jednou bude celý svět jako náš domov. Všechny rasy budou žít spolu v lásce a harmonii. Lívance. Nesahej na ten termostat, Mac, nebo se otec rozčílí. No tak, dám to jen o kousek. Kdo sahal na termostat? Většinu problémů na světě zavinily něčí komplexy. Počkejte, tam nemůžete jít. Tak se dívejte. Chtěla jsem vám jen říct, že ty dveře nikam nevedou. Použijte ty vedlejší. Teploty opět překročily 40. Lituji, ale už jsem se rozhodla. Jen co si zabalíme, stěhujeme se do Quahogu. Do toho města jednoho koně? Sklapni, ty sklapni, ty sklapni. Ty tady žvaníš, nikdo jiný tu není. Už všichni sklapněte! Co to bylo? Vítr.